Dobrý den, vítám vás u dalšího vydání zpráv regionu. V tomto vydání také uvidíte. Pošta v Ústí nad Orlicí se bude v průběhu roku stěhovat, provoz ale nepřeruší. Probíhají zápisy dětí do základních škol nově od začátku dubna. V Lanškrounském domově pro seniory vybírali nejkrásnější vajíčko. Hlavní pobočka České pošty v Ústí nad Orlicí bude přestěhována o skoro čtvrt kilometru dále od centra. Budova, ve které bude sídlit, musí projít kompletní rekonstrukcí. Otevřena však musí být nejpozději do konce tohoto roku. Hlavní pošta se bude stěhovat z pronajatých prostor v Lochmanově ulici do vlastního. Zakoupila objekt ve Špindlerově ulici. Důvodem stěhování má být nevyhovující stav nynějších prostor. Nová pošta tak bude mít bezbariérový přístup, bude zde nový moderní vyvolávací systém, ta pobočka bude v novém designu, takže pro naše zákazníky to určitě bude zlepšení komfortu při vyřizování jejich poštovních služeb. No spíš takový ten lepší přístup, když se přijde na poštu, aby to trošku zřetelně vypadalo trošku líp. Aby byla třeba větší. A díl otevřená. Každá další změna bude akorát k horšímu. Stěhování do nových prostor by přitom nemělo zákazníky pošty omezit. Vše by mělo proběhnout za nepřerušeného provozu. Stávající pobočka například nedisponuje vlastním vyhrazeným parkovištěm. U nové budovy budou hned dvě parkovací plochy. Jedna bude mít 9 parkovacích míst, a druhá 6. Bude to jednak sloužit pro potřeby našich zákazníků, ale i pro potřeby České pošty. Samotný termín stěhování a otevření nové pošty zatím není znám. Nicméně bude to muset být do konce tohoto roku, protože v ten momentem končí stávající nájemní smlouva. Objekt, ve které bude pošta nově sídlit, musí do té doby projít rekonstrukcí. Mimo jiné je třeba řešit nový vstup. Ten nebude ze strany od Špindlerovy ulice, ale ze strany od Perly. Tam začne na sklonku léta demolice několika stávajících objektů. Tyto demoliční práce tak by neměly ohrozit provoz pobočky České pošty. Chtěl bych i říci, že ten vstup do pobočky z té strany od Perly tak byl konzultován i s vedením města, to s tím souhlasilo. Pokud se podaří naplnit stavební plány v areálu bývalé textilky, měla by nová pošta být v blízkosti zázemí s širokým společenským využitím. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. V minulých letech probíhaly zápisy dětí do základních škol většinou na přelomu ledna a února. Letos probíhají na všech školách od 1. do 30. dubna. S kamerou jsme se byli podívat, jaký byl zápis Českotřebovské základní škole Ústecká. Zápisy dětí probíhají v podstatě stejně jako v minulých letech. Došlo akorát k posunu data. Smyslem tohoto posunu je snížit počet žádostí o odklad povinné školní docházky a určitá snaha dát dětem více času na to, aby se vylepšili ve školní zralosti. Novinka má svá pozitiva, ale také negativa. Nebezpečí je v tom, že v podstatě děti budou mít daleko méně času na to, aby případně odstranili určité nedostatky, protože rodiče musí podat žádost o případný odklad povinné školní docházky do konce května. Činnosti, které předškoláci musí zvládnout, jsou stále stejné. Poznávají třeba písmenka, které umí, nebo barvy, tvary, zkouší zavázat kaničku, zkouší sestavit obrázek z různých geometrických tvarů, nebo přiřazují k číslu puntíky. Některých dětí jsme se zeptali, co všechno si na ně paní učitelky připravili. Zvířátka jsme říkali, jaký jsou, jak vypadají. Já jsem dělala písmena, tak jsem dělala zvířátka, tak ještě podepsala jsem se. A ještě jsem si vybrala hračku. Pamíkala jsem korálky a bavilo mě to. V příštím roce nastoupí do základní školy Ústecká 39 prvňáků, kteří budou rozděleni do dvou tříd. V galerii Pod radnicí v Ústí nad Orlicí měli příznivci Velikonoc možnost hlédnout tradiční velikonoční výstavu. Prostory galerie Pod radnicí opět po roce zaplnily nejrůznější výrobky s velikonoční tématikou. Vystavené exponáty byly vyzdobeny celou řadou tradičních i netradičních technik a diváci tak mohli obdivovat různorodá díla. Práce svých žáků či klientů přivezlo na 4 dny trvající výstavu celkem 15 organizací z regionu. Převážně školská zařízení, mateřské školy, základní školy, speciální škola, z Ústí v podstatě všechno Ústí nad Orlicí, Kerhatice a okolí.
a samozřejmě členky Červeného kříže. Příchozí mohli zhlédnout řadu různých předmětů, které jsou spjaty s Velikonocemi. Spatřit bylo možné velké množství kraslic, pomlázek, ale i různých netradičních velikonočních výrobků z různých materiálů. Kromě samotných různě zdobených vajíček byl využity například také obaly, ve kterých je přepravujeme. Jsou to různé výrobky, to znamená vždycky s tou velikonoční tématikou. Zajíčkové, pečený nějaký, nechci říct velikonoční cukroví, ono to zní trošičku zvláštně, ale je to opravdu tak, beránci a různý ozdobený větvičky. Kromě vystavených exponátů byla k vidění také ukázka malování kraslic. Jedno vajíčko trvá prý vyzdobit přibližně 20 minut. Záleží ale pochopitelně na složitosti výzdoby. Výstava byla otevřena pro kohokoliv, včetně dětí ze základních a mateřských škol. Celkem se do galerie pod radnicí přišlo podívat na 350 malých i velkých návštěvníků. Vstupné bylo dobrovolné a většinu věcí si bylo možné také zakoupit. V domově pro seniory v Lančkrouně se opět konala soutěžní výstava Nejkrásnější vajíčko Lančkrounska. Na letošním již 7. ročníku bylo vystaveno více jak 300 vajíček. Chodba v přízemí domova pro seniory po roce opět ožila barvami. Jsou tady nejenom vajíčka od opeřenců, jsou tady vajíčka z různých materiálů, jsou tady vajíčka perníková, jsou tady vajíčka polystyrénová, proutěná, dřevěná, skleněná, marcipánové vajíčko tady máme dokonce. Vystavená velikonoční díla byla vyzdobena celou řadou tradičních i netradičních technik. Letos dokonce máme zvláštní techniku zdobení vajíčka, to jsme ještě nikdy neměli a to je zdobení pomocí holící pěny, tak to nás překvapila jedna paní, že začala dělat úplně zase něco jiného. Do soutěže bylo přihlášeno 309 exponátů, které hodnotila 7členná porota. Všech 7 výstav se zúčastnil ředitel sociálních služeb Lančkroun, který byl zároveň členem i letošní poroty. Je to každý rok horší a horší posuzovat, protože dokonalost těch exponátů je stále vyšší. Navíc se už některé motivy opakují, který člověk už jednou vyhodnotil. Hodnocena je celá řada kritérií. Pokud je v tom nápad toho tvůrce, tak samozřejmě to dostává u nás větší krédo. Pak samozřejmě pracnost, no a to, co jsme ještě neviděli samozřejmě. Výstava přilákala i řadu diváků. Je to všechno pěkný, všechno krásný, šikovný lidi tady. Pěkně udělaný, uspořádaný, hezky. Už několik let se to tady pořádá a myslím, že i to je dostatečná obliba u lidí z Lančkrouna, že tady hodně chodí je navštěvovat a je to hezky. Nejkrásnějším vajíčkem Lančkrounska bylo vyhlášeno to zdobené voskovou technikou od Ivany Krejsové z Králik. Druhé místo obsadila Marie Bednářová z Lančkrouna za perníkového zajíčka s vajíčkem a třetí místo získalo vajíčko s kuřátkem Ilony Nástrahové z Rudoltic. V Praze se konala tisková konference u příležitosti konání hudebního festivalu Kocianovo Ústí, Kocianovy houslové soutěže a Heranovy violončelové soutěže. Ředitel festivalu Pavel Šporcl společně se starostou města Petrem Hájkem a Lenkou Lipenskou představili nadcházející ročník. Zazněla například informace, že v rámci letošního Kocianova Ústí se uskuteční celkem 6 koncertů. Nebude chybět také tradiční koncert loňského laureáta Kocianovy houslové soutěže. Nikola Pajanovič ze Slovinska zahraje s komorní filharmonií Pardubice. O letošním průběhu soutěže informovala její ředitelka Linka Lipenská. 59. ročníku tzv. Kociánky bude letos předcházet 24. pokračování Heranovy violončelové soutěže, která se koná jednou za 2 roky. Na Kociánku pořadatelé prý obdrželi 55 přihlášek z celého světa. Připraveno bude prý také několik novinek. Jednou z nich má být orchestr, který utvoří ti, kteří nepostoupí do druhého kola. Na tiskovou konferenci dorazil také předseda odborné poroty Pavel Hůla a nadační fond mistra Jaroslava Kociána vyslal Pavla Sedláčka. Doprovodný program obstarala laureátka z roku 2015 Pavla Tesařová a nejlepší český zástupce z 58. Kociánky Daniel Matejča. A nyní následuje sport. Lehkoatletický stadion Romana Šebrleho v Lančkrouně přivítal letošní první zemskou míli. Do dětských závodů nastoupilo na 120 dětí, účast v hlavním závodu byla i vinou počasí o poznání menší. Naplánován byl běh na jednu míli, což pro závodníky znamená 4x obkroužit atletický ovál. Běžcům tentokrát příliš počasí nepřálo. S podmínkami na trati se nejlépe vypořádali mezi ženami Jana Manlová z Iskarexu Česká Třebová a mezi muži Martin Jor z Runsport týmu s časem 5 minut a 1 vteřina. Běželo se k podivu dobře, přestože hodně fouká vítr, jsem rád, že nepršelo.
a zaběhl jsem si osoba, kde se běželo perfektně. Druhý doběhl vyslanec Wenzel týmu Ústí nad Orlicí Bonifác Boháč. Nebylo to podle mých předpokladů, hodně foukal teda vítr, soupeř mě utek hnedka na začátku, jak jsem ho doháněl, ale nějak to nešlo dneska. No. Druhá žena v pořadí se obvykle věnuje spíše triatlonu a silničním běhům. Poprvé jsem běžela takhle na dráze, tu míli a líbilo se mi to. Bylo to krátký, trošku foukalo, ale počasí mi nevadí, studený. Takže závod byl pěkný. S počasím spokojení pořadatelé příliš nebyli. Počasí nám dneska opravdu nepřálo, naštěstí teda při závodech dětí přestalo pršet a teď teda při závodu dospělých ten je trošku silnější vítr, ale to už ty dospělí dají. Bohužel horší počasí jsme si nemohli přát na začátek. Další pokračování zemské míle je naplánováno na 16. června. Tělocvičně na Skále v České Třebové se tentokrát sešli malí basketbalisté. Na programu byly dva zápasy smíšeného oblastního přeboru nejmladšího minižatstva skupiny B. Úvod prvního zápasu přinesl dominanci domácích basketbalistů. V polovině vedli 43-16. Oni nás moc nebránili, oni nás bránili vždycky někdy od trojky až a tam už nestíhali. Naši kluci málo bránili, tam byli sami pod košem, jim nahráli, z toho byl koš a takhle to udělali asi 10krát. Ve třetí čtvrtině se více prosadili i hosté a snížili na 49-37. První půle se nám moc nevydařila, tu jsme prohráli výrazně, v druhé půli už jsme hráli disciplinovaněji a soustředili jsme se na hru, dělali jsme méně chyb, ale lépe jsme bránili a v té třetí čtvrtině jsme zápas stáhli na 10 bodů. V prvních čtvrtinách jsme nechali hrát zkušenější hráče, do třetí čtvrtky jsem nasadil děti, které nemají zkušenosti s hrou tolik, hrajou třeba první sezonu, tím se to obrátilo to skóre, ale pro děti je důležité získávat zkušenosti. Basketbal malých dětí se pochopitelně liší od toho, který hrají dospělí. Mladí sportovci mají koš umístěný níž a hrají s menším míčem. V tomto případě se také jedná o smíšený oblastní přebor. Současně mohou hrát chlapci i dívky. Třebová má ten tým smíšený, děvčata a kluci a myslím si, že děvčata jsou v tomto věku o něco málo vyspělejší než kluci a jsou tvrdší a agresivnější. Já si myslím, že v té agresivitě, že nás přehráli. V zápase se zahráli všichni naši hráči, vyhráli jsme, takže jsem spokojený a vlastně všichni děti makali na 100%, jak jsem chtěl. Druhé střetnutí taktéž ovládli domácí, tentokrát v poměru 63-49. Malým českotřebovským basketbalistům patří po 14. kole čtvrtá příčka v tabulce. Svitavy jsou páté s odstupem 5 bodů. Více než 250 mladých plavců z celé republiky se sjelo do českotřebovského krytého plaveckého bazénu na 31. ročník ceny Třebovské lokomotivy, která je v posledních letech zároveň i memoriálem doktora Petra Eisenwortha. V šesti plaveckých drahách o délce 25 metrů se ve dvou dnech uskutečnilo na 800 startů. Závodu se zúčastnilo více než 250 plavců z téměř 30 klubů. Kromě Pardubického kraje sem přijeli poměřit své síly také závodníci z celé republiky. Je to jižní, střední, severní Morava, východní Čechy, je tady Vysočina, jsou tady závodníci z Prahy. Celkem se tak soutěžilo ve více než 50 kategorií. Byla to tradičně soutěž jednotlivců a tedy v každé kategorii mohl plavec startovat pouze jednou. Mohl se ale zúčastnit závodu ve více disciplínách. Plavala se prsa, znak, motýlek, polohový závod, polohová štafeta a volný způsob. Z lokomotivy Česká Třebová startuje přibližně 20 plavců ve všech věkových kategoriích. Budou se účastnit ve všech disciplínách, ve všech šesti disciplínách. Plavci z domácího oddílu uskutečnili přibližně 100 startů. V každé disciplíně jsou určití plavci, kteří mají šanci na výhru nebo aspoň na umístění na prvních třech místech. Nástupních vítězů nakonec stanulo 12 jeho svěřenců. Těm se podařilo vybojovat téměř 30 medailí, z toho 10 zlatých. Nejúspěšnější byly Eliška Štichauerová a Nela Hýblová, každá vybojovala 5 cenných kovů. Nejvíce zlatých medailí se podařilo získat plaveckému klubu Pardubice, 12. Pořádající oddíl se do počtu zlatých medailí dělil o druhý post s plaveckým klubem Hradec Králové. Nyní je čas vám prozradit, jaké bude počasí v následujících 5 dnech v našem regionu. A jsme na konci. Loučíme se s vámi a v úterý naschledanou.